Tak, ramena na podložku. Tlačíme na ramena a hrudník k sobě. Srdíčko. Tak a nožičky, Niky, ke mně. Nožičky ke mně. Výborně. Tak. Nožičky. Ještě zatlač nožičky. Tak, výborně. A nebo se ten stejný cvik dá zacvičit i takhle. Dlaň nahoru. Držím dlaň. Hlavu. Rameno na podložku. Hrudník. Tak a jeden. Nohy šup. Střídačka. Jedna, druhá. A ještě Niky makej. Tak. A naposledy do třetice. Tak. A z druhé strany To taky. je sranda. Z druhé strany taky. Že? Hop. Tak. Dláň nahoru. Chytnu. Tak. Rameno a hrudník. A jeden. Šup, střídáme nožička. Pravá, levá, seno, sláma. Tak, výborně. Stačí?